Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, tak už to ani není host, je to spíš náš spolupracovník, tak dnešním povídáním je pověřen vysílatel ze studia Berlín, Zdeněk Chytra, a toto je dneska první společné zkušební vysílání studia Beta Svobodného rádia a studia Berlín Svobodného rádia. A takže vítám tě, Zdeňku, a přeji ti dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre, zdravím tě, zdravím tě do tvého studia, z berlínského zahraničního studia, a přeju tobě i posluchačům také pěkný večer. Tak a první samostatné vysílání studia Berlín, to znamená kompletní, bude 8. ledna, protože první sobotu v lednu je Zdeněk na dovolené, takže 8. ledna od 19 hodin bude první ostré vysílání našeho zahraničního studia Berlín Zdeňka Chytry. Tak to je, myslím si, všechny informace, které jsme měli dát našim posluchačům ze začátku našeho vysílání. Je to tak, nebo máš ještě něco? Ne, jen dodám, že se velice těším. Tak a my tady máme dnešní program, byl nazván dnešní pořad Dlouhé Serešovy prsty. Zdeňku, ty máš o tom materiál, jak ten Sereš zasahuje všude do celé Evropy, do Evropské komise, do našeho, do německého, zkrátka všude. Ten člověk je zlo světa. Tak kdyby si mohl o tom začít povídat, a já budu taky s napětím poslouchat. Ano, tak nejenom tady v Evropě nebo v Evropské unii, ale i ve Spojených státech amerických samozřejmě ta dlouhá chapadla Sorošova zasahují, významně zasahují do politiky, a tady je nutné si připomenout, že v podstatě i před několika lety například televize Prima, ještě když měla trošku solidní zpravodajství, tak odvysílala reportáž o Sorošovi, tedy o tom, jak zasahuje přímo do voleb. Tady je také důležité připomenout, že Soroš ovlivňuje politické dění přes politické neziskové organizace. V USA to byly naposledy samozřejmě například takové organizace jako Antifa, Black Lives Matter. U nás v České republice on sponzoruje přes jeho Open Society Fund samozřejmě i LGBT neziskové organizace, nejenom u nás, ale v podstatě všude. A další. Důležitý je pro posluchače i to, že v podstatě ti lidé, kteří sedí v těch Sorošových neziskovkách, tak někteří z nich sedí i v poradních výborech vlády a v podstatě předkládají návrhy zákonů vládě, a spousta takovýchto zákonů byla tady hlavně od roku 2015 už přijata. Takže jsou to obrovský lobbysti. No a samozřejmě těmi prostředky, který Soros používá, tak je to personál, je to zastoupený v těch neziskových organizacích nebo think tancích, jak se říká, to neumím ani pořádně vyslovit. Jsou to samozřejmě obrovské množství peněz, kterýma on disponuje, a je to daný i tím, že on má svoje lidi nejenom v těch neziskovkách, ale například ve Spojených státech amerických, dokonce i na ministerstvech a v důležitých vládních úřadech. Takže George Soros je skutečně velice vlivná a velice nebezpečná osoba, a tady je skutečně potřeba vyvinout z opozice takový politický tlak, aby veškeré
jím financované neziskové organizace měly zakázáno vůbec působit, protože ovlivňování voleb je v podstatě něco, co je sice dáváno, řekněme, mainstreamem na stranu těch takzvaných proruských aktivistů, ale z druhé strany samozřejmě ten obrovský vliv má právě ta takzvaná prodemokratická strana. No a my se dneska budeme bavit o Sorosovi a jeho řáděním v uvozovkách, řáděním právě ve Spojených státech amerických, protože ty krásně vlastně vykreslují, kam až ty jeho prsty, nebo já to můžu říct trošičku odlehčeně pracky, sahají. Já bych tomu jenom dodal, že George Soros je taková průtoková karma. On to nefinancuje všechno ze svých peněz, protože to jsou ohromné částky. Takže George Soros je v podstatě takovým výkonným orgánem nového světového řádu, který, jak víme, je tvořen nejvýznamnějšími bankéřskými rodinami bankéři světa. To znamená, že ty peníze, které přes Soroše plynou do všech různých možných organizací a skupin, tak nejsou jenom jeho, ale i když jeho, velká část je jeho, tak to jsou peníze právě těch bankéřských rodin, takže finanční zdroje George Soroše tím pádem jsou neomezené. Ano, naprosto to souhlasí. A pokud bychom tady mohli jmenovat jeden takovej prostředek, kterým on ty volby ovlivňuje, tak je to například cenzurování sociálních sítí. Protože jsou to právě hlavně a zejména jeho organizace, které vlastně udávají například na Facebooku nebo Twitteru u těch zpráv, co je pravda a co není. Jo? A plus teda další samozřejmě cenzoři, kteří mažou profily nebo celý skupiny stránky a tak dále. Týká se to i YouTube a to je právě jeden, samozřejmě on má víc těch pák, ale to je jedna taková ta páka, kterýma on samozřejmě disponuje. No, jak jsem již říkal, tak on má samozřejmě svoje lidi na vlivných postech amerických vládních agentur a ministerstev a teda ten jeho vliv na ty sociální sítě je enormní. Tady lze s naprostou jistotou očekávat, že Sorosovo neziskový organizace samozřejmě významně posílí i v České republice, což může vést k naprosté destrukci. A to prosím bez nadsázky právního státu, protože my jsme svědky neuvěřitelného volebního podvodu ve Spojených státech. A samozřejmě, že tím, že on v tom má hlavní prsty, tak se dá očekávat při posílení těch jeho organizací, že tohle to nepostihne jenom nás, Českou republiku samozřejmě, ale celou Evropskou unii. A ještě připomenu jednu věc. George Soros minulý rok, my jsme o tom hovořili jednou taky s Vladimírem v rádiu, měl schůzku s Angelou Merkelovou, kde potom na tiskové konferenci Angela Merkelová, německá kancléřka, prohlásila, že upevnila spolupráci s veškerými jeho organizacemi zde v Německu. A ještě zopakuji, že například taková levicově extremistická scéna nebo skupina, která je Antifa a ty další samozřejmě,
tak ty jsou také podporovány tedy z jeho fondů a přes jeho nadace. Takže tady není se v podstatě ani moc čemu divit. Já bych zase ještě dodal Zdenku, v souvislosti to, co jsi říkal o tom, že zasahuje i do České republiky, tak Aspen Institute je organizace, která je výkonnou organizací Nového světového řádu a je tam předsedkyní Madeleine Albrightová, ale je financována taky přes fondy George Sereše. A tady se musíme uvědomit jednu věc. Oni ty fondy neplatí jenom, ten Aspen Institute, tak neplatí jenom neziskovky, například Člověk v tísni nebo Evropské hodnoty a další, ale oni jsou současně členy Aspen Institutu i naši politici, včetně premiéra a několika ministrů. Takže ti jsou přímo řízení tím Aspen Institutem, takže nemůžeme věřit premiérovi Babišovi ani jedno jediné slovo, když hovořil o tom, že on brání přílivu třeba migrace. On to tady jenom říká kvůli volebním preferencím, ale ve skutečnosti bude dělat to, co mu papá Sereš nařídí. Tak jenom, aby to bylo naprosto jasné, že nejenom v neziskovkách, ale přímo ve vládách a v Evropské komisi, v Evropském parlamentu, tak všude tam jsou nalezlí lidé, které obloudili Serešovi peníze a vliv. Protože je to naše společné vysílání, tak já si dovolím na tebe otázku, jestli o tom něco Vladimíre víš. Ano. Teď on hodně lidi psali na sociálních sítích, že do toho Aspen Institutu vstoupil i premiér Babiš. Ano, já mám informace, že tam vstoupil začátkem listopadu, protože já jsem koncem léta tady četl všechny členy Aspen Institutu z české strany, z České republiky, a tam samozřejmě figuruje už celá léta Hamáček, ale nečetl jsem tam premiéra Babiše, nečetl jsem tam ministra Adama Vojtěcha a nečetl jsem tam ministra Havlíčka. Ti všichni se tam objevili až v průběhu listopadu, jak mi to v podstatě postali naši posluchači, kteří se tam podívali v listopadu. Faktem je, že například Andrej Babiš tam nemá svou fotografii, údajně ji tam měl, ale stáhl ji. Ale já mám v archivu pod počítači ten materiál, kde tam Andrej Babiš figuruje. Takže ano, Andrej Babiš je členem Aspen Institutu podle seznamu, oficiálních seznamu tohoto institutu. Takže tady už je jasný, proč se děje kolem těch vládních nařízení a kolem těch vlastně nesmyslných lockdownů a dalších věcí, schození kompletní ekonomiky a tak dále. Tak teď už je jasný, že v podstatě proč to dělá, protože samozřejmě tohleto je součástí, nebo tohle to je začátek té přeměny podle Great Reset, podle toho velkého resetu, a my v příštích 3 měsících budeme právě svědky, řekněme, toho velkého začátku té transformace vůbec celé západní společnosti podle těch modelů, který jsem jmenoval v tom minulém vysílání, postavených na té ekodiktatuře, transhumanismu a na, teď mi to vypadlo, ne diverzitě, ale na inkluzi. Jo, takže to je samozřejmě to, s čím my se velice brzy setkáme. A když už se bavíme o tom Great Reset, tak se k němu vyjádřil i Hans-Georg Maaßen, což je bývalý německý ředitel nebo prezident tajných služeb nebo tajné služby pro ochranu ústavy.
a ten přímo řekl, že každý, kdo vlastně sní o velkým resetu nebo velký transformaci, tak musí vědět, že je to v podstatě vyhlášení války svobodně demokratickému pořádku, tak, jak jsme mu dodnes rozuměli my. Jo? A Hans-Georg Maaßen není žádný hlupák nebo jen tak někdo, to je člověk, který jako prezident vlastně rozvědky nebo tajné služby, tak ten má přístup k spoustě informacím, o kterých se nám samozřejmě ani nezdá. Jo, takže už toto by mělo být takové varování, že pokud o tom mluví i takovýhle člověk, tak že to opravdu není žádná legrace. Já jenom připomenu, že bývalý prezident teda toho úřadu pro ochranu ústavy je proto, protože Merkelová nebo na tlak Merkelový byl odejit nebo byl teda vyhozen, a to kvůli jednomu takovému mediálnímu sporu, kdy já už si přesně nepamatuju, co to bylo, ale někde se stal nějaký průšvih, mediálně se to svedlo samozřejmě na pravicový radikály a on řekl, že je to naprostý nesmysl, že tam je evidentní, že to byly levicoví radikálové jako typu Antifa a tak dále. Takže to jenom pro doplnění. A vrátíme se teda zpátky ještě jednu bych měl připomínku k tomu velkému resetu. Ano. Já jsem asi před 5 nebo 6 lety, a už jsem to říkal, já to zopakuju, protože to nikdy není na škodu, měl několika pořadů o tom, proč vznikly, kdy vznikly, jak vznikl nový světový řád, to znamená ty bankéři a ty jejich pohunci. A četl jsem tam také, nebo říkal jsem o tom, jaký tady mají program. A tam bylo napsáno v tom programu jejich, že budou usilovat o globální schudnutí světa a vymazání střední třídy. Protože střední třída všude na světě, to jsou drobní živnostníci a podnikatelé, kteří nejsou závislí na dotacích, nejsou závislí vůbec na státu, oni se živí sami svojí vlastní prací, tím pádem jsou v podstatě imunní vůči zásahům státu a jsou velice sebevědomí. A právě proto nový světový řád si dal jako velký cíl zničení této střední vrstvy těch živnostníků podnikatelů. Znova říkám, nehovořím o těch korporacích. Naopak ty mají posílit. A právě proto byl vytvořen COVID, ať už to byl ten koronavirus toho jarního typu, nebo ten druhý, který tady máme teďka, anebo ten třetí, který nám sem bude importován v lednu až v březnu. A to je vyhlášení všech těchto opatření, těch všelijakých lockdownů a já nevím všeho, zavírání obchodů a provozoven, tak to je znamířeno především proti té střední podnikatelské vrstvě, živnostníkům, těm prodejcům a tak dále, protože ta je potřeba zničit. Ta je potřeba dostat jí do závislosti na státu, tak, aby museli využívat všelijaké dávky, aby vůbec přežili a tím pádem budou poslušní, protože jakmile by se chtěli vzepřít tomu státu, no taky nechají zemřít hladem. Takže ten COVID to je prostředek ke zničení celosvětově, ke zničení té střední třídy. Tak to byla moje vsuvka, Zdenku, teď pokračuj ty. Ano, je to přesně tak, já jen doplním, že v podstatě on ten velký reset už se rozjel dávno, právě v tom roce 2015, spuštěním ty obrovské migrační vlny a jak jsem taky již několikrát říkal, my máme přijatou jako Česká republika agendu 2030 pro udržitelný rozvoj a ta v podstatě tohleto, co si teďkon Vladimíre říkal, naprosto to takto popisuje. Ano. To jsme u toho vyrovnání, ty sociální
těch sociálních standardů Evropanů a Afričanů. A samozřejmě tam je jasný, že někdo to bude muset zaplatit, a kdo to zaplatí, tak je asi každému jasný. Takže to jenom k tomu, a vrátíme se teda k tomu Georgi Sorosovi a k tomu jeho působení teď hlavně v té Americe, protože tam na tom je krásně vidět teda, jak on v podstatě funguje. Tady je potřeba říci, že samozřejmě George Soros podporoval ve volbách Joe Bidena a na začátek teda byl velice štědrý, protože na Bidenovu volební kampaň přispěl 70 miliony dolary. A v minulosti potom Soros investoval i do Clintonových zhruba 22 milionů dolarů. Takže tady je krásně vidět, jakýma prostředkama on prostě disponuje. Samozřejmě, co je ale ještě zásadnější, tak že je tady spousta lidí z toho demokratického amerického bloku a Bidenovy vlády, který jsou přímo napojený na George Soroše. My tady můžeme jmenovat například bývalou ředitelku divize právního sponzorství Open Society Foundation. Posluchači znají určitě pod českým názvem Nadace otevřené společnosti, která teda byla zodpovědná za hodnocení vládních agentur a jmenuje se Sarah Crossová. A potom k ní ještě lze přidat člověka, který se jmenuje Michel Pan, který je zvláštní poradce výkonného výboru Nadace otevřené společnosti. A ti teda budou zodpovědní za diplomatické mise Spojených států při OSN. A to je velice důležitý, protože tady se krásně ukazuje, že veškerý tyhle ty mezinárodní organizace jako Evropská unie, OSN a další jsou, tam se zmocnili v podstatě tomu vládnutí tam tito, já to řeknu otevřeně, psychopati. Dál můžeme tady jmenovat například jednu dámu, Sharon Bark a potom Viv Graubart. Ti zase pracují pro Bidena na ministerstvu obrany, nebo budou pracovat pro Bidena na ministerstvu obrany. A samozřejmě, že jsou také v neziskovkách, Open Society Foundation. A tyhle dva jsou součástí think tanku New America, ale to je zase Sorosův think tank, protože od Open Society Foundation dostal za poslední rok tenhle ten think tank víc jak 1 milion dolarů. Takže my vidíme v podstatě, že tohleto Sorosovo impérium sahá i na ministerstvo obrany. To je prostě neuvěřitelný. Jo? Je to velice nebezpečný. Dál, co bychom k tomu mohli říct, tak například je zajímavý to, že 6 zaměstnanců z Centra pro americký pokrok, on to čte Center for American Progress, demokratického guru, takového Johna Podesty, což je bývalý prezident volební kampaně Hillary Clintonové z roku 2016, tak těchto 6 zaměstnanců působí na ministerstvu financí, ministerstvu práce a vnitřních věcí.
v Radě národní bezpečnosti a na úřadu komisaře pro obchod. Tenhle úřad vlastně jedna jménem prezidenta koná v otázkách mezinárodního obchodu. A pozor, určitě všem známý, vše známý FED, jo? Ta americká centrální banka. Takže i zde má Soros obrovský vliv samozřejmě. A zase dodám jednu velice důležitou věc. Mm-hmm. Proč nesměl být Donald Trump zvolen do druhého volebního období? Protože v tom prvním volebním období neměl dostatek sil a v podstatě to ani nemohl udělat kvůli té, řekl bych, vizi po druhé být zvolen, ale ve druhém volebním období a sliboval to už Američanům, že to všechno tyhle ty lidi, co tam ještě jsou, vymete tvrdě. To znamená, ano, že Sorosovi lidi by z těchto velice důležitých míst vypadli a byli by tam nahrazeni lidmi pro trumpovsky smýšlejícími. A proto se teda vynaložili ohromné peníze, to jsou neskutečně velké peníze na ty volební podvody. My jsme v podstatě minule hovořili o tom, jak dělali hrazí američtí vojáci v té pobočce ve Frankfurtu, kde ten byl ty stroje šifrovací a tyhle ty sčítací, které to dělali všechno. A proto ten Trump nemohl být zvolen. On sice tvrdí, že má ještě nějaká ESA v rukávě, že ještě vytáhne, že do 20. ledna, kdy má být inaugurace, je času dost. Pak jsem taky někde četl tezi, že teďka dělá mrtvýho Brooka, protože nechce Američanům kazit Vánoce, ale že po Vánocích to rozjede. Takže například Petr Hájek je přesvědčen o tom, že prezident Trump prokáže ty masivní volební podvody a soud a kongres budou muset tyto podvody uznat a potvrdí jej ve funkci prezidenta. Já tak optimistický nejsem. Já se obávám, že ta korupce, která dneska vládne v nejvyšších vrstvách americké administrativy, moc peněz a vliv médií, která jsou všechny koupeny, no všechna koupena Sorosem a těmi, koho představí, s jejímž jménem mluví, tedy NVO, tak jsem přesvědčen o tom, že kdyby ten deep state, tak kdyby nebyl důsledný a dopustil by, aby se na další 4 roky ujal Donald Trump prezidentského úřadu, takže by to mohlo znamenat velké problémy právě pro celou tuhletu kliku těchto psychopatů. A tak se obávám, Zdenku, že i když Donald Trump to prokáže, takže ty soudy z obavy o život vlastní a vlastní rodiny a já nevím, všech příbuzných, takže to nakonec potvrdí a vlády se ujme ten dementní, naši lidi ho přezdívali jako bidet, ale já řeknu Biden, a s tím, že jsem 100% přesvědčen, že tam nevydrží u té vlády déle než rok, aby se neřeklo, a stejně za něj bude vládnout ta zrůda Kamala Harrisová, o které ani nevím, jestli je to vůbec ženská nebo chlap. Tak ona je to hlavně kovaná komunistka. Ano, ano, ano. Takže samozřejmě tam šlo od úplného začátku dostat k moci jí, protože ale bylo jasný, že by v těch volbách neměla moc velkou šanci, tak nastrčili právě loutku Bidena. A já jsem četl zajímavý tweet, ještě když se o tom bavíme, od Trumpa, že Trump bude velice masivně podporovat a rozjede, řekněme, obrovský kampaně na podporu republikánských guvernérů.
Takže je možný, je to jenom moje spekulace, protože já nemůžu vědět, co má za lubem nebo nemá, ale je možný, že on namísto toho, aby v podstatě ten jeho, řekněme, ten jeho boj s tím Deep Statem vedl dál vlastně za ty situace, která je, tak se možná rozhodl, že podpoří jiný lidi, který v podstatě by v tom mohli jako pokračovat s větší silou. A další tady je možnost, Jinku. Už teďka nevím, jestli Texas nebo Arizona nebo já nevím, který stát prohlásil, že zvažuje, že se odtrhne od Unie států, Spojených států amerických, vyhlásí samostatnost a vyzýval i ostatní státy, které ctí ústavu, aby udělali to též. To znamená, je tam několik států, hovoří se o 17 až 20 státech v rámci té Unie, které jsou republikánsky zaměřené, republikány řízené, a ty v případě inaugurace Bidena by nevylučovali, že by se od Spojených států odtrhli a že by v podstatě udělali novou konfederaci. To by ovšem znamenalo, a četl jsem to na takovou studii, že to je naprosto stejná situace, jako byla v roce 1860, kdy se odtrhli těch 9 států na jihu, vytvořili konfederaci a bylo to v podstatě, z toho vzešla strašně dlouhá a velmi krvavá občanská válka, čehož se ten komentátor obává i v současné době. Takže uvidíme, ale všechno tohle, to, co se ve Spojených státech děje, má na triku Sereš. Ano, no nejenom on, ale je to jedna z hlavních figura, osobností. Ano. Jinak já mám, ono to koresponduje s tím, co se mi dneska doneslo, a to přímo teda z německého Bundestagu, já nebudu jmenovat, protože to není, protože prostě to nejde, ale ono v Americe teďkon ještě pravděpodobně v průběhu Vánoc se něco semele, něco se tam chystá. Jo? Já to nemám, já, jak říkám, tuhle tu zprávu mám od někoho z Bundestagu, ale je to tam, prý je tam ta situace taková jako těsně před výbuchem sopky, jak se říká. Takže uvidíme, co se bude dít dál, a budeme to sledovat, ale jak říkám, oni potřebujou ten Great Reset udělat, ten obrovský, ten velký restart, protože pro ně ten COVID nebo ta, řekněme, ta pandemie je naprosto skvělá příležitost, jak zavést tyhle neomarxistický nový pořádky, a oni se toho samozřejmě jen tak nepustí. Další věc, jenom dodám, ten koronavirus byl v podstatě upraven a vypreparován z těch netopejrů právě z tohoto důvodu a právě proto, aby na základě této takzvané pandemie, protože podle norem to pandemie není, je to epidemie, což je rozdíl, tak právě tohleto koronavirové šílenství, tak to umožnilo ten nastartovat už jakoby plnou fázi toho velkého restartu. Ano, je to úplně přesně tak, Vladimíre, jak říkáš. Já jenom, aby jsme to nezamluvili, protože to určitě bude zajímat naše posluchače, tak včera přinesli německý mainstreamový deníky, nebo aspoň Bild, teda jsem viděl, že přinesli zprávy o tom, že byl v podstatě obrovský chaos na německých letištích, a to v souvislosti s příletama z Velké Británie, s lidma,
kteří vlastně chtěli tady vystoupit, tak oni je nepustili tady z těch německých letišť toho tranzitu, oni zůstali v té tranzitní zóně a museli tam v podstatě přečkat celou noc s malejma dětma. Nikdo je dopředu na nic neupozornil, nikdo jim nic neřekl, prostě je tam zalígrovali a hotovo. Samozřejmě k tomu ještě dodám, že spousta těch lidí měla i testy a i přesto prostě padly rozhodnutí, že ty lidi tam zůstanou, protože by mohli ohrozit národní, ohrozit občany jako v rámci toho národního zdraví, nebo tak nějak oni to popsali. Takže jako úplně šílený věci. A tohleto samozřejmě, to se bude ještě s tou hysterií znovu opakující se nadále pokračovat. Jinak ještě jedna taková poznámka. Tady se furt hovoří o tom, jak nemocnice, jednotky intenzivní péče, jak jsou přeplněný a nestíhá, a jsou na pokraji sil a tak dále. Tak tady například v Berlíně ty kapacity jsou volné těch lůžek, ale je nedostatek personálu, protože samozřejmě personál, a to se netýká jenom Berlína, ale třeba i Braniborska, protože prostě personál, který je pozitivně testovaný na koronavirus, tak je doma. Jo, takže teď se objevila zpráva zase, že braniborský nemocnice, jak jsou přeplněný a jak jim docházejí kapacity a že žádají Berlín o pomoc a že se přesouvá 50 pacientů s koronavirem z Braniborska do Berlína, ale není to kvůli tomu teda, že by tam byly kapacity jako nedostačující, co se týče lůžek nebo nějaký zaplněnosti, ale spíš kvůli právě tomu personálnímu nedostatku. Takže to jenom k tomu. Mě by zajímalo, jak je to s těmi jipkami tady u nás a jestli nás poslouchá nějaká zdravotní sestřička nebo doktor, který má přístup a který ví, jak to tam chodí v českých nemocnicích na těch jipkách, tak mě by to moc zajímalo, protože to jsou neověřené zprávy, protože tady se říkalo, že jsou přeplněné přesně tak, jak je to v tom Německu. A přitom jsem četl na sociálních sítích údajně sestry, které říkají, že to není pravda, že to je zaplněné na 30-40%. Takže jestli tam někdo opravdu z našich posluchačů pracuje, tak bych rád mailem dostal informaci, jak to vlastně vypadá. Nebudu říkat jméno, protože já jsem hovořil jenom pro zajímavost se dvěma velmi významnými virology a lékaři a jednou významnou lékařkou, která už u nás vystupovala se žádostí o vystoupení v našem rádiu, ale bylo jsem odmítnut všemi z důvodu osobní v podstatě existence a dokonce vím, že kdyby někdo začal říkat pravdu tady u nás v České republice o tom, jak to s tím virem je, takže by byl i vyhozen z práce. Bez ohledu na to, že je málo personálu, byl by vyhozen z práce. Takže takhle jsme to dopracovali. No ale co chceme, Zdenku, když máme premiéra člena Aspen institutu? No, tady už nemůžeme očekávat nějakou změnu, jo? Protože já si pamatuju, jak tuším v září, nebo myslím, že na konci září to bylo, kdy premiér Babiš dělal to Čau lidi, ten jeho pořad na tom Facebooku a říkal tam právě, jak je to skvělý, že sice počty pozitivně testovaných stoupají, ale
úmrtnost nebo smrtnost prostě zůstává pořád stejná, takže že virus teda jako pravděpodobně už ztratil svoji sílu. Dva dny na to se sešel s Angelou Merkelovou. A už to jelo. Nebo a hned další den, co s ní, buď to měl tu schůzku nebo nějakou tu konferenci přes ty média, nevím, a myslím, že se s ní sešel osobně, tak přesně, hned další den znova čau lidi a už to jelo. Jo, všichni umřeme a já nevím, jo, v tomhle tom stylu, myslím samozřejmě, to myslím jako ironicky. A jestli stoupil do Aspen institutu, no tak to už je úplně konečná. A jedna horká zpráva, Zdenku. Já nevím, jestli se k tobě dostalo, ale v současné době teď probíhá ta schůze, nebo jestli už skončila, schůze o nouzovém stavu. Ono se tam probírá víc věcí. Nakonec to bylo prodlouženo do 22. ledna. Musím říct, všem pochybovačům SPD byla proti tomu. Prohlasovali všichni poslanci ANO, ČSSD a KSČM. Nebo ne všichni, ale bylo jich 104 těch poslanců. Takže téměř všichni. Ale hlavně jednu věc. Já jsem zaznamenal takovou informaci, že tady je nějaká aktivita, nevím, jestli je to pravda, nebo jestli je to lež, nebo jestli je to záměr, ale hodně mi to píšou naši posluchači, proč se nespojí Tomio Okamura s panem Václavem Klausem. Já jsem to měl na plánu říci včera, v tom pořadu na topisy posluchačů, pak jsem na to zapomněl, tak to říkám teď a tobě se omlouvám, ale bude tě taky zajímat. V pořádku, mě to zajímá taky. Těmhle lidem já jsem vždycky říkal, proč by se Okamura vzdával místa na kandidátkách pro ambiciozní členy Trikolory, aby se po jeho jméně a jméně SPD vyškrabali do parlamentu, když Trikolora jako strana má v podstatě mizivé procento a mizivou naději se tam dostat. A ejhle, dneska na sněmovní půdě Václav Klaus mladší prohlásil, že SPD je banda kriminálníků. Prosím. Ještě jednou prohlásil Václav Klaus z řečnického pultíku sněmovny parlamentu České republiky, že SPD je banda kriminálníků. Přičemž já neznám, stejně jako Radovan Vích, tedy místopředseda SPD, druhý místopředseda, první místopředsedovi Radim Fiala, neznám, stejně jako Radovan Vích, jednoho jediného poslance SPD nebo zastupitele v městech, který by měl kriminální minulost. Tak tady vidíte, vážení přátelé, ti, kteří mi píšete, že by se měli spojit SPD s Trikolorou. Vy byste se spojil do nějaké party s člověkem, který by vám veřejně před televizními kamerami nadával do kriminálníků? Já osobně můžu říct, že já bych se s takovým člověkem ani nezahodil, ani na kafe bych s ním nešel. A natož, abych se s ním spojoval na nějakém projektu. To je jenom horká novinka, že toto dneska prohlásil Václav Klaus. Mladší. Odůvodnil to tam nějak? Prosím? Ne. Ne. Protože to bylo jako reakce na to, že Tomio Okamura prohlásil, že tenhle ten prodlužování nouzového stavu nic proti koronaviru nebo proti tomu rozšiřování toho koronaviru nepomůže, ale že to jenom pomůže zničit české podnikatelské prostředí, především české drobné prostředí a ekonomiku a jinak to ničemu nepomůže. Tak to byl asi ta reakce na to. I v podstatě postoj AFD je takový, že ty nařízení a lockdowny v podstatě ničemu nepomohly, naopak poškodili ekonomicky a to výrazně. Ano, výrazně. I to výrazně, samozřejmě nejenom teda u nás Českou republiku, ale tady hlavně, že je to Německo.
A my se s tím potom, my se s tím taky vezeme a taky se s tím ještě svezeme. Takže tohleto, to samozřejmě je prostě skutečnost, která z toho vyplývá, protože ty opatření prostě a lockdowny, teď mám na mysli hlavně ty lockdowny, vůbec podle těch čísel, které jsou udávané veřejně mainstreamem a vládníma agenturama a vládou a těma lidma, tak ty lockdowny vůbec nezabránily tomu šíření, jak jsi říkal. Přesně vůbec. Tak. Takže byly úplně zbyteční, úplně k ničem. A teďka, co já nevím, jak Německu, to nesleduju, tak podrobně ty to sleduješ, ale tady u nás v České republice jsem četl, že my už máme v řadu týdnů, máme to omezení a dneska, nebo včerejšek byl největší nárůst, já nevím, od začátku listopadu největší nárůst toho těch pozitivně testovaných. Ale mezi tím probíhá masivní testování. A já jsem říkal, je přece logický, že čím víc lidí se otestuje, tím víc pozitivně bude testovaných. Navíc, když ty testy PCR jsou ze 70% účinné, tam to kloktání je snad ještě míň. A nejúčinnější by byly testy z krve, to se nedělá. A takže musí být víc na těch nakažených. Ale když se podíváme na praktické dopady těchto zaopatření, tak oni vůbec nejdou proti tomu šíření koronaviru, ale naopak jsou ta opatření postavená tak, že napomáhají šíření koronaviru. Jo, je to, třeba kdyby jsme se řídili Wuhanem, tak ten v podstatě udělal lockdown, ale takový, že jako vězení opravdu, že ty lidi nesměli jít ven ani nakoupit a všechno jim bylo dováženo speciálně s oskafandrovanými posádkami aut. Všechno jim bylo dováženo domů. Pak by se tomu dalo, a dneska ten Wuhan, jsem viděl fotky a video nějaké, si žije úplně normálně a bez roušek. Ano. I média tady ukazují, že tam jsou otevřeny diskotéky, bary, restaurace, lidé. Dokonce i nevěstince. Ano, nevěstince taky samozřejmě. A už, já nevím, před dvouma měsícem, nebo před měsícem, Zat Eins v hlavních zprávách taky udělala reportáž přímo z Wuhanu, kde lidi už ani s rouškama nechodí po venku nic. Takže jinak Nový Zéland je v podstatě na tom úplně stejně, tam byl ten lockdown úplně taky takhle ostrej a nemají tam dneska ani jednoho údajně teda pozitivně testovaného na koronavirus. Jo, takže to jsou prostě ty rozdíly. Jinak je tam ale, Zdenku, promiň, že ti skáču do řeči, ale tam v tom Novém Zélandě, na tom Novém Zélandu stejně jako v tom Wuhanu, tam byl jeden podstatný rozdíl mezi třeba námi a evropskými zeměmi a vůbec Spojenými státy. Tam totiž bylo totálně zavřené hranice. Ano. Na Nový Zéland nepřistála jediná loď, nepřilítlo jediné letadlo. Ano. Jo, Wuhan byl, dokonce jsem četl, že oni tam ty silnice bagrama rozbili, aby se tam nedalo jet. A ještě tam byly rozestavěny nějaké hlídky, takže to je 10-milionový město, ten Wuhan je pod tím obyvatel skoro, no je velký jako Česká republika. Jo, a takže ho totálně obrili, aby se tam nikdo nedostal, na letiště nastavili letadla, aby tam nikdo nemohl na tu runway přistát a takhle se tomu bránili. A tady to máme všechno otevřené. Dokonce tady, když už se vědělo, že to řádí tamhle v italských Alpách, tak se tady v České republiky pořádali velké množství autobusových zájezdů, protože to bylo všechno mnohem lacinější. A pak se sem vrátili a vypuklo to. Jinak já ještě mám jenom jednu zprávu. Určitě nedojde k žádnému rozvolňování v lednu. To jako rozhodně nehrozí, protože samozřejmě
já už jsem to tuším někde zmínil, tak Frank Ulrich Montgomery se jmenuje, to je předseda Světového svazu lékařů a ještě předseda dalších lékařských svazů tady v Německu. Mimochodem taky radí paní Merklovi a Jensu Špánovi a těmhle těm lidem, tak ten jasně řekl, že lockdown v Německu, že je proto, aby, nebo se zasazuje proto, aby trval až do Velikonoc. A ono to v podstatě koresponduje s tím, o čem my se tady bavíme, že skutečně ten lockdown bude až někdy do toho března, dubna. A já se obávám, Zinku, nemám to ničím podložené, jenom to je moje soukromá obava, že po té třetí vlně přijde čtvrtá, pátá a další, tak, aby se lidé naučili žít ve vězení, v domácím vězení. Když to bude trvat rok, dva roky, tak už za dva roky si lidi, protože jsme ovce a nezvouříme se, masivně teda myslím, tak se zblížíme s tím, že se nebude jezdit na dovolené k moři, že se nebude moc chodit venku, že budeme nosit hadry přes pusu, že nám seberou možnost cestování, tím pádem mobilitu, zrušej se, naprosto se zničej veškeré služby drobné a podnikání a lidi si na to zvyknou a vemou to jako normu. A to je ten krok, který ho chce NVO dosáhnout, aby lidé ze strachu ještě těm opatřením tleskali. A ono se to v mnohých případech děje. Mm-hmm. Je to tak, jak ty říkáš, a jedna z těch možností skutečně je, že ty lidi si to nechají líbit. Přijde to, co ty říkáš, zavřený hranice, v podstatě totalita, a může trvat klidně zase znovu 40 let, než ty další generace si to nějakým způsobem se z toho proberou. Ale oni se z toho neproberou, promiň Zdenku. Protože to už budou islamizovaný. Oni se z toho neproberou, hlavně z toho důvodu, že v Davosu, když měli tu poslední schůzku, tak tam jasně zaznělo, že vlastně ten velký reset zajistí ten novej světový nebo novej globální pořádek na dalších 150 let dopředu. Takže tam jako to bude asi na hodně dlouho, pokud se opravdu lidi neprobudí. A lidi se asi rádi spějí a moc se nechtějí probouzet, protože to je opravdu... Já dneska jsem viděl jenom kratičkou zprávu, že se prý nějakých 100 lidí, maximálně 150 lidí, zase včera to bylo, teď někdy v těchto dnech, protestovalo v Praze. A já teda nevěřím mainstreamu, že tam bylo 100-150 lidí. Já jsem tu záběry televizní neviděl tentokrát a ani jsem o tom dopředu nevěděl, že se něco bude dělat. Ale každopádně je potřeba, aby jsme se proti tomu omezování bránili, protože já jsem přesvědčený o tom, že venku, normálně při chůzi, ten koronáč nikdo nechytne. Ten chytnou ty lidi, když jsou nahňahňaný u sebe. Ano. A podívej se, jak... A ta rouška, teď jsem četl informaci, nebo dostal jsem informaci, že byly dělané zkoušky z těch roušek, takových těch obyčejných, a že oni chránějí asi ze 14% proti tomu, aby jsme vydechovali koronavirus, teda COVID, a ty respirátory toho nejvyššího kalibru asi 70%. Takže já jsem viděl v televizi video, jak to je skvělé, skvělé, skvělé. Není. I sami lékaři tvrdí, že roušky jsou jenom symbolem boje proti koronaviru, ale význam na snížení koronaviru ty nákazy nemají. Tak. Takže, jestli k tomu něco chceš ještě, jak to vypadá v Německu tam, ale Zdenku, co mě teda zarazila, ještě jedna věc, se tě zeptám. Já jsem byl totálně šokovaný, naprosto šokovaný, když jsem se od tebe dověděl,
že je naprosto běžnou záležitostí, že průvodčí ve vlaku kontroluje identitu člověka, to znamená pasem, nějakým průkazem občanským, i když má zaplacený správně ten lístek, tu jízdenku. Ano. Jak to tam je dlouho, prosím tě? To je fašismus. To bylo tak, co já jsem začal jezdit vlakem před 2 rokama, tak to už tak bylo. Vždycky chtějí vidět k tomu dokladu průkaz totožnosti. A důvod? Já nevím. No, protože... Asi aby na ten lístek nejel někdo jiný, já opravdu nevím. Já to nechápu, když si ten lístek můžeš koupit anonymně u pokladny, ne? No, můžeš, no. Já si myslím, že to je z jiného důvodu. Oni to tam zaznamenávají do toho tabletu, viď? Ano. Průvodčí. Takže on tam zaznamená i cíl cesty. Je to zase jenom zvýšené šmírování občanů Německé republiky. A jsem zvědav, kdy to začnou praktikovat i u nás. No, já myslím, že dlouho to trvat nebude. Protože ono všechno, co je v Německu, tak se s určitým zpožděním přijde i k nám sem do Česka. Jo? Takže já jsem přesvědčený o tom, že zatím to je do 22. ledna, tady ten... To prodloužej, ano. To vůbec o tom nemusí nikdo pochybovat. Tam bude další prodloužení a další vlna a další prodloužení, tak jak jsi říkal. Jo, když si posluchači všimnou, tak vždycky, když někdo jako významnej, buď to přímo člen vlády třeba, nebo někdo blízký teda té vládě, prohlásí, že no, mohla by přijít vlna, nebo no, asi budeme muset udělat lockdown, nebo no, my budeme asi muset přitvrdit, tak vždycky to udělají. Vždycky. Jakmile se objeví, asi ano, tak vždycky to tak bylo, že nakonec to tak dopadlo. Jo? A teď to není jinak. Jo? Jak tady ten Montgomery v Německu říká, že až do Velikonoc, tak už je 100% jasný, nebo 90%, ať teda nepřeháním, jasný, že prostě tady ten lockdown zůstane. A já se obávám, že bude i v létě. Tak no, mě by to ani nepřekvapilo, Vladimíre. No, mě taky ne, protože tady od těch lidí, kteří jsou pod tím deep statem, tak od nich se dá čekat každá sviňárna. Vážení přátelé, máme 20. hodinu a vy můžete volat na telefonní číslo, známé telefonní číslo na Zdenka Chytru nebo i na mě, dotazy na telefon 731 720 756 nebo psát SMSky s dotazy nebo připomínkami, protože my se s vámi teď na 4 hodinky rozloučíme a znova se uslyšíme ve 8:45 a budu se těšit, Zdenku, na další povídání. Já také, takže teď si pustíme tu jedno přáníčko a potom vánoční hudbu. Máme po přestávce a já volám Zdenka Chytru do Berlína. Tak, Zdeněk Chytra v Berlíně je napříjmu, Vladimíre. Ahoj, ještě jednou dobrý večer. Ahoj, dobrý večer. Zdenku, než dáme prostor posluchačům, měl bych ještě jednu otázku. Ano. Já jsem tady včera v dopisech posluchačů hovořil o tom, jak jsou lidé tady v Česku šíleně nervózní, agresivní a jak je to stoupá. Jo? Agresivní jsou. Mně se stalo třeba, že včera do místa před supermarketem, kde není dovoleno parkování, tak jsem měl s vozíkem z krámu z toho supermarketu a takový nějaký starší silný pán do mě najel, sice pomalu, ale do mě najel autem a vrazil mi do nohy. Neměl tam co dělat. Takže jak vypadá situace mezi lidmi v Německu? To by mě zajímalo. Tady tak u nás jsou lidi už nervózně steklí. Protože mně se stala podobná situace, kdy prostě ty lidi jsou tak už vynervovaný paní. Když jsem byl v S-Bahnu, to je ten příměstský vlak nebo městský vlak, tak prostě s kočárkem a vůbec ani nečekala, než lidi vyjdou. Jo, normálně tam najížděla do lidí. Tohle to jsem
ale s jakou agresí, jo, s jakou razancí, to prostě, to jsem neviděl, nebo můžu říct další, já jsem šel po eskalátorech v metru, nebo tady se tomu říká U-Bahn, a protože tam nějaký mladý to tam zatarasili, že jo, napravo se stojí, vlevo se chodí, a tak já jsem tam zůstal stát vedle takový starší paní a ona byla úplně hotová, jo. Ta na mě koukala, jak kdyby mě nejradši asi zabila. Hmm. Takže opravdu ty lidi tady jsou agresivní, to se nebavím o excesech v obchodních centrech, nebo respektive teďkon v potravinách například, jo, kdy prostě to není jeden nákup, kdy já bych prostě nezažil, že tam někdo na někoho okřikuje, jako držuj rozestupy a to, no prostě úplně šílený a je vidět, že na ty lidi to opravdu velice dopadá. Ta společnost, ono to možná není teďkon vidět, ale já mám takový dojem, že je hodně natlakovaná a že do toho března, pokud se to protáhne do dubna, že to spousta lidí jako nevydrží a budeme svědky nějakých excesů jako větších. Tak jdeme na otázky. Tady první SMSka. Dobrý večer všem a přeji pěkné Vánoce. Lepší nový rok a pevné zdraví, píše Emča a píše dál. Buďme náročnější k vládě, tak jako k sobě. Nevěřme slepě všemu, co nám předkládají. Buďme vzhůru. Když jde někomu o moc, jde vždycky o život. Nezapomeňme, že jsme bytosti s duchovním rozměrem. To znamená, emoce, myšlenky, touhy a poznání nás plní silou a jsou naším motorem. K tomu, čemu nemůžeme uvěřit, co se dnes děje, se hodí poučení od Jana Amose Komenského. Citát. Bůh nedovoluje činit zlo, aby přišlo dobro. Zdravím všechny, Emča. Tak Zdenku, já si myslím, že to je moc hezká SMSka. Nebyla tam otázka, nicméně mohl bys to okomentovat? Určitě mohl, protože například co se týče mě, tak já se snažím i v těchto těžkých dobách i tím, že se vlastně my se prohrabáváme tím tou, řekněme, politickou špínou, tak já se snažím být pořád jako pozitivní, protože ono by to asi ani jinak nešlo. A já bych tímto, touto cestou chtěl taky vyzvat lidi, i když je to opravdu těžký, aby se snažili být pozitivní, protože samozřejmě čekají nás další věci, ale jít do toho mrzutej nebo s nějakou zlobou a nenávistí, to by nás jenom oslabilo. Tak a máme tady první telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Ahoj, Zdendo. Volám jenom kvůli tomu, že skvělej pořad. Jo, protože víme, že nám vládne ta globální mafie a jsme prostě na pokraji, jak se tomu říká, spoury. Já bych řekl, že spoury, ale celosvětový. Protože já si myslím osobně, když mám srovnání s bývalým režimem, když vládnul komunismus, tak i za komunistů jsme se třeba ve zprávách jako lidé dozvěděli, že třeba v Maďarsku je tohle, v Itálii se děje tohle, Švýcaři udělali tohle. Dneska, když se člověk podívá na zprávy, tak tam jenom vidí, že ten si vzal toho, tady se stalo tohle, pozvou tam piráty, že jo, jakoby jedou tenhle ten. Je to všecko to srovnání, je to prostě evidentní a čeká nás opravdu těžké období, lidé, ale my, vlastenci, Zdendo, Vladimíre, my to vyhrajeme. Kéž byste měl pravdu. Protože nikdy v historii jsme
neodevzdali dobrovolně svoji půdu a svoji zem. Jako Češi, Československo. Vždycky jsme bojovali a my tady zůstaneme vždy jenom díky našemu krásnému a nejlepšímu jazyku na světě, což je čeština. A Zdenku, přeju krásné svátky, přežít to v tom Německu, nevím, jestli se když do Čech podíváš mezi svátkama, ale přeju prostě vše nejlepší samozřejmě rodině, posluchačům Svobodného rádia a přeju všem lidem dobré vůle, vše nej a prožijte ty svátky bez těch covid tlaků a vnímejte to bez roušek, tak jak to bylo vždy běžné. Děkuju moc a jdu poslouchat. Mějte se moc hezky. Mějte se, díky. Díky. Tak já bych tomu jenom dodal jednu věc. Vracím se k poznámce paní Emči. Ono je naplánováno a předpokládáno NVO, že se ti evropští lidé budou bouřit. A právě proto je řízená migrace do Evropy ne těch uprchlíků, kterým jde opravdu třeba o život nebo o zdraví, ale jsou to všechno, a to my všichni víme, mladí, silní muži, vojáci. A já jsem přesvědčen o tom, že jestliže se budou bránit evropské národy a je jedno, jestli to budou Holanďané nebo Češi, Slováci, takže tito migranti sem jsou dováženi a opečováváni právě proto, že to je armáda, která by měla potlačit případné občanské nepokoje tak, aby nemusela zasahovat armáda toho, kterého státu. A že mají zbraně, o tom jsem si naprosto jistý, a že by dostali zbraně proti neozbrojeným evropským lidem, to jsem si taky jistý. A právě proto ty vzpoury proti tomu otroctví, do kterého nás, do zničení, které tady s námi naplánovali, tak to bude o to těžší. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer. Můžete, neslyšíme vás, musíte mluvit. Michal Třebíček, slyšíme se? Tak, teď už se slyšíme, ano. Jo, pardon, já jsem to měl na Hensley. Pane Kopole, já mám tady, panu Chytrovi se omlouvám teda, že na něho nemám dotaz, ale vy jste zmiňoval, že byste chtěl vědět něco z nemocnic. Já mám přímo rodinu v nemocnici v Olomouckém kraji, okresní město. Ano. Tak za dnešek vám řeknu vám za dnešek, jo? Ano, v prvé řadě. Takže dneska tam, ono to je jejich, já mám tam přímo na covidovém oddělení rodinu. Nebudu samozřejmě říkat úplně detaily. Jasný. Aby z toho neměla problémy. A za dnešek to bylo tak vlastně, že součástí toho interní je covidové. A měli tam asi nějakých 16 pacientů, kteří tam přišli. Samozřejmě je to interní, takže s různýma těma. COVID diagnostikovali třem lidem. A všichni tři odeslali domů. Jo, takže to je za dnešek. Jinak za celou dobu, co se o tom bavíme, tak vůbec tam neměli žádné, že by tam bylo nějaké prostě návaly nebo nějaká hrůza, nic se nedělo. A to i proto vlastně, i teda přesto, že v Olomouckém kraji bylo, já nevím, kdysi 3 infekční a teď je tam myslím jenom jedno, jo. Takže žádná hrůza se nedělá. To, jak ty říkají, že ty se stejpadají na hubu, tak ona sama říkala, že to je naprostý nesmysl, že akorát jednou měla 2 dvanáctky po sobě, jinak mají normální pracovní dobu. To je druhá věc. Vlastně to, jak dokonce jsme se bavili, že ji neuvěřitelně pobouřilo vlastně, jak si těch sester dělají nějaké obětí pomalu a kde si cosi, že tam ukazují ty otlačené nosy. Ona říkala, že vlastně ten otlačený nos, že oni dostali nějaké roušky prostě úplně idiotské, že to normálně po hodině by se otlačilo úplně každému, jo? Takže potom si vlastně sami z vlastní iniciativy nafasovali nějaké druhé respirátory, které už jsou v pohodě a problém nemají, takže zase jenom divadýlko tady toto všechno, jo. A ještě teda, jo, jinak za celou dobu vlastně, jak tam byl ten covid, tak co se vždycky bavíme, tak ona říkala,
že vlastně, co se týče těch lidí, kteří třeba hospitalizovali, že vlastně ten covid nikoho nějak šíleně tam nebylo, že by to někoho trápilo, a že když někoho hospitalizovali, že to byli většinou starší lidi, protože ty nemohli z nějaké legislativy pustit domů. Hmm. Že tam třeba šla paní s průjmem jenom, ale tím, že měla covid, tak si ho tam museli nechat, i když jako jí nic nebylo covidově. Ano. Průjem nebyla, neměla horečky. A jenom takové teda už pro zasmání, a nechci vůbec zdržovat a ani pana Chytru, tak jenom pro zasmání, byl tam jeden pán, který nutně chtěl hospitalizovat s covidem, protože měl nějakou menší slabost jako horečku a nějakých jenom 37 a prostě trval na to, že chce s covidem to být hospitalizovan. Zjistili, že covid nemá, no a nakonec až k primářovi dostal a řekl, že ho manželka už doma rozčiluje a že chce aspoň si to doma, teda v nemocnici. Že si neodpočil v nemocnici, to je hezky, pane Michale. A to je opravdu ze života, to je opravdu, jako, to jsou opravdu ověřené zprávy, takže žádná šílenost není. A když tam chodili lidi, jako třeba kolikrát, že to tak většinou říkala, že to bylo ze strachu. Když jim třeba nic nediagnostikují, tak jsou v pohodě. Jo, že hlavně je tam strach lidí. Takže asi takhle, dál nebudu zdržovat. Krásný večer vám přeju, děkuji za pořád, zdravím všechny, pana Chytru a vás zvlášť a hlavně i posluchače taky. Takže díky za informaci, naschle. Naschle. Tak Zdenku, co říkáš, tady to je Olomouc, to je velké město, takže vidíš, jak se to všechno v těch mainstreamech lže. To je něco podobného i u vás taky teda tam v Německu. Samozřejmě to koresponduje s tím, co já jsem říkal, že pokud se tady už někdo baví o tom, že je nedostatek nebo že je přeplněnost, tak to není nedostatkem míst, ale prostě toho, že nějakými nařízeními se prostě nechávají lékaři, sestry a zdravotní personál doma. To je všechno. Ano. A hlavně já mám právě díky panu Milanovi nebo Michalovi, že to je přímo autentická informace, protože já mám zprostředkovaně podobné informace i z dalších míst, takže ty lži o tom, že tam co je přeplněno s covidem a že tam kde kdo umírá na covid, takže jsou jenom cíleně šířené lži médií a naší vládou v podstatě, aby vzbudili v lidech strach. Protože ten, kdo se bojí, se dá lehce ovládat. O nic jiného nejde. Tak Zdenku, máme tady další dotaz. Mm-hmm. Dobrý večer všem, Milan Stěrlicka. Tak Velká Británie ošetřila právně svobodu slova tak, že se můžete vyjádřit třeba na sexuálně orientované lidi, aniž by byl člověk stíhán nebo odstaven. Facebookem na 3 dny. Co vy na to, pane Zdenku? Já tomu říkám demokracie. Tak já o tom nevím teda, ale Zdenku, prosím, je to otázka na tebe. O tom také nevím, ale pokud je to teda důvěryhodná informace, tak jsem za to velice rád, protože já už jsem to říkal několikrát. Moje nejoblíbenější vtipy jsou vtipy o homosexuálech. A pokud je někdo začne kriminalizovat, nebo pokud někdo začne kriminalizovat názor, že něco neakceptuje, na což má plné právo, tak mě to taky nevadí. Já to naopak podporuji, protože tahle ta vynucená akceptace, jo, to už nemá s tolerancí nic společného. To, že někdo musí nějak někoho druhého obdivovat a vyzývat ho a dávat ho za příklad a já nevím co všechno, to se mi velice příčí a je úplně jedno, do jaký skupiny potom jako spadám nebo nespadám. Takže já z toho mám velkou radost a doufám, že je to pravdivý a že tenhle ten vývoj bude takovýmhle způsobem probíhat i u nás, protože já můžu posluchačům prozradit, že jsem v hodně velký, až řekněme, válce s LGBT neziskovkama, dokonce teď o mě psali a mluvili, strašně se podivovali nad tím, jak můžou lidé z jejich řad, jak oni tomu říkají, se stavět proti nim a jako tam je odpověď úplně jednoduchá. Já se nestavím proti lidem z jejich řad.
Já se stavím proti ním, jakožto politickým lobbystům. Tečka. Jasný. A jakožto lidem, kteří prosazují něco, co by mělo být lidské niterné soukromí, protože tohle to, co se tady děje, ty různé prajdy, ale jinak, Zdenku, víš o tom, že první pochod hrdosti byl ve Spojených státech, mám dojem, že v Los Angeles v roce 1973. Ano, o tom vím. Já jsem to nevěděl a byl jsem překvapený, jak dlouho ten systém NVO funguje. Protože on funguje, oni na to najeli na ostro už od druhého vatikánského koncilu NVO, protože to už tehdy se spojili s církví, protože tehdy církev měla, katolická církev měla 1,5 miliardu, teď to spadlo na 1,2 miliardy členů jako katolíků. Takže v roce 1962, tak od toho koncilu, tohohle vatikánského druhého tedy, tak rozjeli tenhle ten v podstatě ničivý trend, závěrečnou fázi zničení Evropy. A my jsme se teď bohužel dostali do té fáze před dokončením. Že nám čeká, že nám zbývá, aspoň podle toho, co jsem tam četl, tak nám zbývá tak 10 let. Jinak já k tomuhle jenom takovou aktuální zase záležitost z Německa. Ano. Tady pokud člověk na úřadě oznámí, že je věřící a vyplní vlastně do formuláře církev, ke které se řadí, ano, tak zhruba 10% jeho platu jde měsíčně jako daň v podstatě tý daný církev. Ano, ano, ano. A ano. Nyní ty křesťanské církve nebo církve hlásející se ke křesťanství tak hlásí 60% vlastně propad, ano, protože lidé zaprvé přicházejí o práci a jakmile spadnou do řekněme těch dávek v nezaměstnanosti nebo do toho hard sphere, těch sociálních, tak tam už to neodvádí. Takže to za prvé. A za druhé, spousta lidí se taky masově od církve, teďkon, od těch křesťanských církví, jako odvrací. Ano, vystupují. Ano, vystupují. A to velice masově. A to mám přímo od představitelů tady některých těch církví, takže jako není to ta... To křesťanství je opravdu teďkon v rozkladu, jo? Nemyslím teďkon církev, ale křesťanství jako takový. A já si myslím, že to je taky účel samozřejmě a i velká škoda, protože já sice nejsem zrovna jako dvakrát nějaký věřící, ale přece jenom nějaký ty křesťanský hodnoty, nebo řekněme, my jsme na křesťanských hodnotách a historii a kultuře vyrůstali všichni, ať jsme věřící nebo ale ne. Ale po 2000 let. Ano, a je to součást i naší identity, jo, takže takže jenom to pro zajímavost. No. Já se k tomu ještě potom vrátím, teďka máme telefon, tak se mnou vzal. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, a zdravím taky velmi váženého hosta Zdeňka Chytru do Berlína. Zdeňku, ahoj, u telefonu je Leoš Bucký. Ahoj, Leoši. Já nemám žádnou otázku, protože já si myslím, že Zdeněk Chytra v první hodině a na dotazy posluchačů řekl vše podstatné, jenom hloupý se ptá, protože ty důležité informace řekl on sám i s váma, pane Vladimíre. A já bych chtěl Zdeňkovi Chytrovi popřát šťastné a veselé Vánoce, ať opravdu si je užije plné radosti a hodně bohatýho Ježíška. Zdeňku, šťastný a veselý. Děkuju, Leoši, tak také přeji. A pozdravuji také Svobodného rádia. Tak jo, dobrou noc, mějte se. Dobrou noc, mějte se, na shle. Taky na shle. Tak já bych se vrátil ještě k tomu, v té předchozí debatě. Ono také není se co divit, že spousta skutečných věřících katolíků,
když vidí, kam to směřuje hlava této církve, lžipapež Bergoglio, takže se od té církve odvrací. A nejhorší na tom je, že jenom málo kněží dokáže se tomu papeži postavit a říct, toto není křesťanský papež, toto je heretik. A já mám čest a jsem v podstatě obdivuju biskupy byzantského katolického patriarchátu, že a vůbec jejich patriarchu Eliáše, že jsou to právě oni, kdo bubnují na poplach právě proti tomu heretickému lžipapeži Bergogliovi a proti tomu, kam směřuje katolická církev. Vůbec se Zdenku nedivím, že lidé vystupují z církve, a to právě z těch tebou uvedených dvou důvodů. Nedůvěra k papeži, nedůvěra vůbec k fungování katolické církve a hlavně peníze. Protože peníze dneska budou hrát roli čím dál tím větší, protože jich bude mít evropský člověk čím dál tím méně. Ano, ano. Tady v Německu přišlo na 600 tisíc lidí vlastně o živobytí z gastronomie díky těm lockdownům a v lednu se počítá, že k ním přibude dalších 250 tisíc lidí, kteří, řekněme, se živí třeba prodejem módy, oblečení a tak dále, protože ty podniky prostě zanikají ve velkém. Ano, ano, tady taky. Ale se zeptám se, kdo teď bude platit daně a vydělávat na to, aby se tam migranti měli jak prase v žitě bez práce? No, daně budeme platit my, protože nám je zvýšej. Merklová to řekla jasně, že deficity z těch lockdownů bude vyrovnávat zvyšováním daní. Tady se očekává, že se neuvěřitelně ty daně ještě teda zvednou, plus, že se zvednou i ceny za, řekněme, služby, za energie hlavně, takže oni si to vyberou od těch lidí, kteří ještě něco budou mít. Ano, ještě pracují. Ano, ještě ano, pracují. Ano, ano. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Nechápu, jak je možné, že členové vlády mohou být zároveň členy Aspen Institutu. Co pak u nich neplatí střet zájmu? Děkuji, Pavel z Plzně. Zdenku, jestli se chceš k tomu vyjádřit, tak prosím, já potom taky k tomu něco řeknu. Tak já nejsem právník, jo? Tak já nevím, ale já pochybuju o tom, že by členstvím v Aspen Institutu byli zrovna v nějakém jako právně střetu zájmu. Jo? Takže nevím, oni v podstatě můžou být asi kde chtějí, co se týče těchto organizací. Ano, je to v podstatě spolek, takže to je to samé, jako kdyby byli členové vlády třeba spolku, členy spolku zahrádkářů nebo dobrovolných hasičů. Tady je otázka spíš morální, protože Aspen Institut pod vedením balkánské řeznice Madeleine Albrightové, kéž by ji čert už vzal, tak tady jasně směřuje proti zájmům lidu této země. Takže tady není právní závada, ale je tady morální pochybení. A ano, jestliže členové vlády, a k mému velkému překvapení tam je i Adam Vojtěch, tak to hovoří o jejich morálce. Ale co můžeme chtít od Babiše? Co pak ten vůbec má ve svém slovníku slovo morálka zařazené? Já bych řekl, že ne. Asi tak. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Pane Chytro, už máte jasno o názvu studia? Nechci být šťouravá žížala, ale víte, z jakého slovanského slova je odvozen název Berlín? Zdravím a hezké Vánoce, Petr z Dětkase. Já nevím, ale vím, že dřív se Berlín, tuším, psalo Berlín s přehlasovaným A. Bear je medvěd, jeho má Berlín ve znaku. Ano, ano, ano. Takže já vím jenom tuhle tu souvislost. A
já zůstanu u toho názvu Studio Berlín, protože jakmile to Vladimír poprvé nadhodil... Já jsem řekl, že to je pracovní verze, moje, soukromá. Ano, a ono a ta pracovní verze se chytla. Mně začali psát samozřejmě posluchači na, řekněme, přes sociální sítě a už se ptali na Studio Berlín, takže já ponechám tenhle ten název vlastně jako už stabilně. No a pane Petře, já teda, abych se vám přiznal, tak já nevím, že od jakého slova je odvozen Berlín. Já jsem věděl to, co říkal Zdeněk, že to mělo být jako v podstatě medvědí řada, jo, Bayer Line jako, a odvozu, a taky ho mají v názvu, a taky Zlatý medvěd, je tam nějaká cena filmová, ale že by tam měl být nějaký význam slovanský, to jsem nevěděl, rád se nechám poučit. Já taky, protože mě to určitě zajímá. Mě taky. Tak další SMSka. Zdraví vás Vlastík ze Severní Moravy. Dva poslanci z ANO dali návrh, aby SIM karty k telefonu se u nás už neprodávaly volně, ale jen proti rodnému číslu. Opět hnutí ANO. Co na to říkáte, pánové? No, tak jestli dovolíš, Vladimíre, tak tady ti seberu slovo, protože k tomu mám hodně co říct. Co se týče těch SIM karet na občanku nebo na identitu, tak to je tady v Německu zavedený už spoustu let a je to údajně dělaný kvůli tomu, aby se jako tím, jako proti prevenci, proti kriminalitě. Nicméně, tady hned dodám, že samozřejmě těch poskytovatelů těchto z těch mobilních služeb je nepřeberné množství a že tady prodávají nebo mají ty, řekněme, mobil shopy i třeba Turci, kteří ty SIM karty, ty předplacené SIM karty prodávají již předaktivovaný a v podstatě nepožadujou ani žádnou občanku, ani žádný údaje, takže oni to stejně v podstatě obchází. V podstatě se to tu obchází tímhle tím způsobem, ale zavedený to tady je, pokud je člověk do kamenného obchodu jakýkoliv společnosti, tak tam to bez občanky prostě nekoupí. No a tady právě jenom dodávám já panu Vlastíku ze Severní Moravy, že to je opět snaha o maximální orwellovštinu v České republice, o maximální sledování lidí, protože takhle, jestli je předplacená ta SIM karta, to jsou ty twist karty a takové. Například tady ten telefon, kterého teďka mi píšete, pane Vlastíku, tu SMSku, tak tam má taky předplacenou tu twist kartu. To znamená, že tam ten, tak tady to je známý, protože to je v rádiu, ale kdybych to měl soukromně, tak nikdo neví, kde to je a to jim vadí. A proto se otevřelo Overtonovo okno a já jsem přesvědčen o tom, Zdeňku, že budeme následovat německého vzoru a že i tady to bude muset být identifikovatelné, ale zase se najdou vykukové, kteří, aby vydělali, to budou moci obcházet. Asi tak. Tak samozřejmě, tak jako je to vždycky se jako všim. Je to vždycky všechním. Ale že to je hnutí ANO. Jo, co říkáš na to, že to navrhli poslanci? ANO. Zrovna ANO. No, překvapuje mě to, tohle to bych spíš čekal od Pirátů, ale zase na druhou stranu, když vidím, jak se premiér Babiš v podstatě servilně uklání před německou kancléřkou Merklovou a v podstatě tančí čardáš, jak ona si pískne, tak zase co k tomu dodat, no? Já bych k tomu dodal ještě jednu věc, aby se zrovna nedívili, že zrovna ANO. Podívejte se, jak hlasují europoslanci ANO. A je vám to naprosto jasné? Je to pravda, protože poslanci ANO jsou zastoupení v té
Lidé, Libe, tak nějak se jmenuje tato liberální, to jsou neomarxisti kovaný taky. A samozřejmě to, je to úplně ta nejhorší, nejnebezpečnější frakce, nebo jedna z nich, co v Evropském parlamentu jsou, takže to s tím naprosto koresponduje. Aha, tak to byl, tady píše Petr Dětka, že to byl pokus o vtip silvestrovský, a že to je od Berlo Bažina, nikoliv od germánského medvěda. Jo? Jako od Berlo, to znamená bažina. Takže zase tedy ty bažiny. Co takhle Venéta, Arkona, dle původních polavskoslovanských Slovanů, třeba by to nebylo zas tak špatné. Petr z Dětka se. No, já nevím. Já jsem se těma názvama nikdy vznikl. Ono to je celá v podstatě celý obor názvosloví a vznik názvosloví. A může to být docela zajímavé, už jsem na to narazil, ale nikdy jsem nenašel tolik času, abych se tím zabýval. Jako víc, takže nevím. Zdenku? Já taky. Já jsem řekl vlastně to, co vím, a víc můžu říct, že nevím. Takže tady se ptá Saša Zmutěnic. Dobrý večer. Jaký názor mají běžní Němci na V4 a Českou republiku? Zajímavá otázka, Zdenku. Je to zajímavá otázka. Já, co se setkávám, nebo co jsem se dřív třeba setkával s těma Němcema, co měli, řekněme, nebo sympatizovali s Pegidou, nebo příznivci třeba AFD, tak ty mají o V4 docela dost povědomí a oni mají rádi Orbána. Jo? To jako je bez diskuze. Takže a rádi i o V4 mluví. Dokonce oni se i hodně zajímali, když jsem teda s nima byl jako častěji v styku, teď už dlouho ne, ale hodně se zajímali o to dění tam a chtěli vědět, jak je silná, co můžou čekat do budoucna. Takže z této strany ten zájem samozřejmě tam je, ale celkově, když to tak řeknu, takový ty ovčané, tak tam ten zájem je, bych řekl, minimální. A jak se dívají na nás, na Čechy, jako všeobecně? Tak oni nás mají vesměs rádi a to můžu říct, řekněme, že to je tak na obou stranách. Jo? Tam já jsem nějak nezaregistroval a teď to vezmu za celých těch 14 let, co jsem tady, že by někdo vysloveně na Čechy jako na celek řekl nějaký špatný slovo. Tady jediný, kdo rozsejvá nenávist a zlo proti Čechům, tak jsou média a hlavně veřejnoprávní, protože já jenom si matně teď vzpomenu na jednu reportáž ARD, kde oni v nějakým pořadu překládali stanovisko, tenkrát to byl Zaorálek, a oni ho dabovali a dabovali ho tak, jako simultánně, že mluvili úplně něco jiného, než mluvil ten Zaorálek. A ten komentátor v té reportáži ho potom ještě jako utřel. Jo? Já jsem tenkrát dokonce to video přeložil a i to, co oni řekli a to, co jako bylo původní, a Zaorálkovi jsem ho poslal, jenomže Zaorálek je samozřejmě, nechci být nějak jako vulgární, takže tam jako se žádná odpověď nedostala. Ale mám to tuším vystavený ještě do dneška na YouTube, jestli to nesmazali. Takže samozřejmě ty média, pokud česká vláda, ať je tam jakákoliv, prostě nejede podle toho, jak jede zrovna vláda Angely Merklové, ať už je to migrace, gender, korona nebo cokoliv jiného, tak oni vždycky útočí, jo, ty média, vždycky. Mám tady dotaz podobný. A co říkají Němci na Brexit a jak se k němu staví? Ptá se posluchač Martin.
No, tak tady jsem zaznamenal, že jako většině Němců se to spíš nelíbí. Jo? Samozřejmě zase, já pokud se bavím s člověkem, který sympatizuje s AfD, tak ten řekne, že to je naprosto v pořádku a že i Němci by měli jako Evropskou unii opustit. Jo? Tam o tom není jako spor, tam je to stanovisko jasný. Ale takový ty průměrný Němci, kteří se o tu politiku třeba zase tak nezajímají, nebo mají rádi tu paní kancléřku, tak ti jsou dost, řekněme, jako tam se setkávám hodně s nepochopením, jo? Že nemají ty Angličany jako dvakrát v lásce kvůli tomu Brexitu. No tak ono, teď probíhaly intenzivní hovory mezi Johnsonem a von Leyen a nějak se nemůžou dohodnout, ale podle toho, co nám říkal tady v rádiu Ivan David, tak to není Anglie, která žebrá, aby jí nedali nějaký tyhle, naopak Evropská unie, protože ano. Ten, kdo bude škodný odchodem Evropské Anglie, tak je jednoznačně Evropská unie, protože Velká Británie, konkrétně Anglie, protože a tam je to zajímavé, to je co by taky třeba... Zdenku, jak ty se dívíš? Takhle to nezjistovnou myšlenku. Tak byla velikým plátcem, jo? Takže tam je veliký propad příjmů Evropské unie, protože Anglie byla druhá nejsilnější ekonomika po Německu. Ano. Jo, ale co ty říkáš na to, že Velká Británie odešla z Evropské unie, ale její součástí tam chtějí být třeba Skotové, proto se chtějí trhnout. Hmm. Tak já to vnímám jako spíš vnitřní problém, jo? Velký Británie. Já na tohle to nedokážu úplně nějak souvisle odpovědět. To je, já neznám to anglické rozložení politický, jestli oni tam mají jako taky víc parlamentu jako spolkový země nebo tak, takže tam těžko říct. Ano, Skotové mají vlastní parlament, mají vlastního premiéra a dokonce se tam už konalo referendum o odtržení Skotska od Velké Británie a právě já se teda domnívám, že tenhle ten postoj k Brexitu je jenom pro Skoty, pro obyvatele Skotska, další v podstatě náznak toho, že by měli usilovat o samostatnost. A Skotové už o tom opravdu vážně uvažují a říkám, už to zkoušeli se odtrhnout, ale na druhou stranu já si myslím, že je to tak spjaté s tou Anglií, že by to asi nedělalo dobrotu, ale znova říkám, taky nejsem na to odborník. Vím o tom jenom, že tam jsou tyhle ty separatistické vztahy. Ano. Zeptám se tě, Zdenku, ještě já na jednu věc, která tady ještě nezazněla. Mm-hmm. A je to v součinnosti teda s Českou republikou, samozřejmě, ale ty se v tom vyznáš taky. Co říkáš na to, že předešlé veliké téma, kterému jsme se věnovali poměrně hodně času, najednou díky tomu zatracepenému koronáči totálně vymizelo. Ale ono to neznamená, že se na tom nepracuje ve skrytu. A to je Istanbulská úmluva. Ano. Úplně se to, ten koronavirus, to je dar z nebes pro všechny tyhle ty vlády, ty Evropské ano. unie. Oni si ano. to snad vymodlili, protože ano. ono se bude muset chcačky nechcačky začít o té Istanbulské úmluvě hlasovat, protože na nás tlačí Evropská komise. A ano. tady ticho po pěšině, co na to říkáš? Tak ono je to logický, protože samozřejmě pro Babiše Istanbulská úmluva nikdy nebylo nějaký pro něj důležitý téma. Jeho to spíš obtěžuje, stejně tak třeba jako manželství pro všechny. Jo? A on zase na to neklade zas až takovej důraz. Tam spíš v tomhle tom hraje větší roli Hamáček, který na přijetí těchto šíleností tlačí, protože ví taky proč.
A teďkon je sice ticho před bouří, ale samozřejmě my máme schválenou tu agendu, která jede podle istanbulské úmluvy, a oni teď zrovna stejně netlačejí moc, protože vědí, se tím stejně nikdo nezabýval. Ten, kdo ale hodně silně tlačí, tak jsou ty, LGBT neziskovky, který chtějí to manželství pro všechny. A samozřejmě, že opět vytahujou už tisíckrát vyvrácený lži, například ty úplný nesmysly o právní nejistotě dětí, který vychovávají lesby nebo homosexuálové a podobně. A ty teda jako se snažejí dost jet masivní kampaň. Zřejmě se Soros plácnul přes prsty a asi jim nalil nějaký peníze. Hmm. Ale jako taky jim pšenka moc nekvete, jo? Protože lidi mají teď úplně jiný starosti, než aby se věnovali těmhle těm záležitostem. No, právě. Ono se tomu teďka o tom nemluví. Jakmile se o tom nemluví, tak se tím nikdo nezabývá. A ano. Pak najednou oni to připraví v tichoušku po lehoučku. Hamáček to je hajzl. A pak to tam prdnou a ty poslanci o tom věděli, ale kašlali. A pak na to budou koukat jako z jara. Ano. No, my na to tohle to naštěstí máme v poslanecké sněmovně lidi, kteří nám vždycky dají dopředu vědět, co se chystá na který den a tak dále. Takže tady v tomhle tom ty informace naštěstí my dostáváme jako dopředu a můžeme na ně reagovat. Problém nastane ve chvíli, kdy jim se podaří to vlastně tam, tak jako to bylo naposled, ten pokus, kdy oni to vlastně v pátek prosadí bod na pondělí, že budou hlasovat, jo. Tak to je vždycky potom frčák samozřejmě. Ano. Ale říkám, my tohleto jako sledujeme, máme i lidi, kteří nám dávají vědět, takže se snažíme. Ale ten odpor je velký. Ten odpor je velký proti té istanbulské úmluvě a oni proto to udělali, chtěli udělat tenkrát tak narychlo a proto to drželi v podstatě, řekněme, v tajnosti. Ano, protože ano. Si mysleli, že jim to v tajnosti projde. No, tak naštěstí zatím neprošlo. Tak, vážení přátelé, milí Zdenku, máme 9. hodinu, náš pořad je u konce. Já jenom bych rád připomněl, že toto byl zkušební pořad ze studia Berlín. Ještě to bylo v součinnosti se studiem Beta, ale 8. v pátek, 8. ledna, bude mít Zdeněk Chytra ostrou premiéru a sám, tedy s vámi, protože mu budete moci psát na telefon, volat, všechno, on vám to tam řekne, to spojení, tak to bude 8. ledna. A já už dopředu můžu říct, že budu velmi pozorně poslouchat a budu se na to těšit. Zdenku, já ti přeju moc krásný Vánoce, klidný a pohodový, a do toho konce roku se ještě určitě budeme ve spojení, taky popřeju potom. Takže hlavně klidný Vánoce. Děkuji, Vladimíre, také přeji klidné Vánoce, posluchačům přeji klidné Vánoce, pěkné Vánoce, těším se na toho 8. na to první vysílání a jenom prozradím, že už mám domluvené velmi, jak říká Vladimír, vzácné a zajímavé hosty do budoucích vysílání, takže se společně určitě nudit nebudeme. Tak to je dobře. Takže Zdenku, ještě jednou díky za čas a ať se ti všechno daří a budu ti držet palce, aby ti studio šlapalo tak, jak má. Ono to ze začátku chce vychytat mouchy, ale já si myslím, že se to podá. Ty jsi šikovný kluk. Určitě ano. Děkuji, Vladimíre, a přeju krásnou dobrou noc. Já taky krásnou dobrou noc. A s vámi, vážení přátelé, se loučím ze studia Beta. Teď si pustíme nějakou vánoční písničku a potom předám vysílání dalšímu studiu.
A jenom taková anonce na zítřek 23., kdy se mi podařilo přemluvit těsně před Vánoci na pořad docenta Martina Konvičku. Dalo mi to práci, nicméně se budu těšit, že budete i den před Vánoci poslouchat naše povídání s Martinem Konvičkou. Ode mě je to všechno, přeju dobrou noc.